To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další dvouminutovky, tentokrát s těma nejhoršíma videohrama všech dob. Jako je třeba Superman 64 z roku 1999. Brutálně náročné, nudné a matoucí úkoly, které se opakovaly pořád dokola, spíš frustrovaly než bavily. K tomu pomáhalo i hodně špatné ovládání, nekvalitní grafika nebo záhadná a všudy přítomná mlha. O moc lepší nebyly ani Elf Bowling 1 a 2. Jediné, co člověka vytrhávalo z videoherní nudy, bylo občasné prdnutí střídka, který představoval kuželku. První dva v podstatě skoro stejné tituly v jedné hře se prodávaly i tak docela slušně. Big Rigs. V téhle tragédii máte jako tahač závodit s ostatními treky po cestách, které jsou úplně zbytečné. Všechny budovy, ploty, ostatní auta nebo stromy podél silnice jdou totiž úplně v klidu projet. Jediné, co neprojedete, je skála, na kterou vyjedete, ať už je její sklon jakýkoliv, fyzika, nefyzika. Pro mě nesmyslně působí i couvání, rychlejší než jízda vpřed, a to všechno za naprosto příšerných zvuků. Když dojedete do cíle, jste vítěz, přestože ostatní tahači se vždy před cílem zaseknou nebo ani nevyjedou. Je neuvěřitelný, že tyhle blbosti se prodalo přes 20 000 kusů. Rambo The Video Game. Střílečka, která na rok 2014 předvedla grafiku roku 2000, vás unudí už během první půl hodiny. Policisté na Ramba opakovaně vyskakují z různých stran a vy je znuděně kosíte. Sekvence s Lukem naopak katapultují obtížnost kamsi do oblak. Celou hru navíc doprovází řada dalších frustrujících prvků, jako třeba zpomalené nabíjení nebo špatně navržené checkpointy. A ještě jedna filmová licence. Tentokrát jde o slavného emzáka E.T.ho. Tvůrci hru vydali na poslední chvíli v předvánočním čase, aby vytěžili co nejvíce ze slávy filmu. Hra s i na tu dobu příšernou grafikou neměla s filmem nic společného. Obchody, které si hru dopředu objednali, ji ve velkém vraceli. A protože nikdo nevěděl, co dělat s takovým šuntem, vystrojili návrháři E.T.mu videoherní pohřeb, během kterého se hry zakopaly. Podle videoherních kritiků šlo o nejhorší hru všech dob, proto se stala i legendou, za kterou sběratelé videoher dnes platí velké peníze. To je všechno. Díky za odběr, lajky a komenty a u příštích dvou minut s tím nej ze světa internetu zase čus.